Přátelé, udělejte si pohodu, protože teď začíná příběh o takzvaných čtyřech vdovách. Ten název jsme nevymysleli my, ale dáma, která přijde v závěru dnešního pořadu. Ludmilko, jednak je mi líto to, co se vám stalo, byť už je to pár měsíců, tak samozřejmě to bolí a teď mluvím o vašem manželovi, který bohužel zemřel. Ale vás sem přivádí právě ta situace po, která se děje tak. Jenom mi řekněte z toho vašeho života, protože vy jste to psala vlastně na sociálních sítích, na Facebooku, tu první zprávu, že jste věděla, že celý život, a byť budeme mluvit o mrtvých dobře, tak to musíme prostě říct, jste nebyla jedinou ženou svého muže, že jste to prostě věděla. No, věděla, pochopitelně, protože můj manžel byl prostě dobrák a měl prostě miloval všechny lidi a ženy zvlášť, takže jsem to věděla od začátku, vždycky nějakou měl, ani jsem to neřešila nikdy, upřímně řečeno. Fakt, to se ani nežádlila, nebo? No tak žádlila, ale tak jako rozumíte, dokud mi to s prominutím netahal domů, tak mi to bylo, nechci říct jedno, to ne, to v žádném případě, ale prostě jsem si říkala, že se tím třeba jako dokazuje to svoje mužství, protože vlastně my jsme spolu žádný děti neměli. Já jsem prostě děti mít nemohla, jako chtěla jsem pochopitelně, oba jsme je chtěli, ale vím, že se je teda dopřával nějak jinak. A jinde. Takže vlastně díky lásce jste tolerovala to všechno, co se dělo okolo. Tak my jsme se v podstatě znali už od školy, prostě byli jsme spolu dlouhá léta, měli jsme za sebou krásnou minulost, nakonec se vypracoval tak, jak se vypracoval, máme nádherný zázemí, prostě nerada bych všechno bořila, začínala úplně od začátku. Rozumím. A to, že zemřel, pochopitelně to mě zasáhlo, ale ještě víc mě zasáhlo prostě to, co se teďka děje, to je jak ve špatném filmu, to je prostě něco strašného. Jste říkala, že vlastně smrt Bedřicha nikdo nečekal, že to byl infarkt. A vy si myslíte, že za to mohl nějaký telefonát, ale že vlastně nevíte, který, jak? Tak Bedřich se jako snažil o sebe dbát, on se, nechci říct, tvářil, že je mladší, to ne, ale prostě o sebe dbal, chodil do posilovny, hrál prostě všechny možné hry společenské, od tenisu počínaje po golf konče, prostě jako opravdu se o sebe dbal, ale prostě mně připadá, že mu ty ženy začaly jako přerůstat přes hlavu. A ztrácel se v tom a já už jsem taky jako přestávala najednou vnímat, jestli teda volá naší hospodyni nebo komu to teda vlastně volá. A pak prostě po tom jednom telefonátu vysloveně zbrunátněl a měl zástavu dechu, takže jsme museli volat záchranku a bohužel teda v nemocnici to dopadlo, jak to dopadlo. No, no což je mi líto. Tak a dneska jste tady proto, aby se tváří tvář vysvětlili a pojmenovali některé věci. My jsme se snažili vám pomoci v tom smyslu, že i z toho právního hlediska můžu říct u některých věcí, jak to ve skutečnosti asi bude vypadat, jak to bude následovat. Ještě řeknu jednu větu, která je nepříjemná. My jsme všechny ženy Bedřicha nedohledali. My jsme je úplně všechny neskontaktovali. Já vím, že jste říkala, že víte o 5 dětech. No, asi. Ale myslím si, že jich má asi možná i víc, protože já jsem dokonce našla i takovej jako sešítek nějaký, kde prostě byl seznam několika žen, který jména má vůbec neznám, ani nevím, co to jako má znamenat. Jenom si to domnívám. Myslím si to prostě, že to budou zřejmě nějaký Milenky. Jeho... Úlety. No, ale každopádně víte o dvou. Víte o Janě, ano, a víte o Nině. Protože ty jako aktivně se zapojili do dědického řízení. Už se jako přihlásili se svými nároky, což mi přijde naprosto absurdní. Ale proč chodí za váma? Proč nejdou za notářem? To já netuším, ale hlavně my... se přiznáme, jsme si prostě žili tak šťastně, že mi nás ani nenapadlo prostě nějak řešit právní věci, že by mě nějak zabezpečilo, nějak smluvně něco ošetřil, že mě nenapadlo, že se budu dohadovat s nějakými dalšími ženami prostě to, kde bydlím, co využívám, co prostě má sloužit jako mě a dejme tomu mojí širší rodině.
když teda nemám vlastní děti. Jasně, rozumím tomu, ale je to vlastně i logický, protože prostě jste právoplatnou manželkou, no. Všechno jste nabili spolu. Přesně i, tak. I dům jste postavili spolu. Ano, prostě... a to, jak to tady vypadá vlastně, to, jak se starám o zahradu, to, jak se prostě snažím, aby to k něčemu vypadalo, to je vlastně moje práce. On se v podstatě staral o peníze a já jsem se starala o to, aby teda ten náš domov... prostředí. Měl, aby měl prostě pěkný prostředí. Přesně tak. My jsme sem, bohužel pro vás, ale říkali jsme vám, že to jinak prostě nepůjde, než že se s některými dámami opět setkáte. Ta první, která za chvilku přijde, je Jana. Já budu chtít znát vždycky od nich ten jejich pohled, jejich názor. Možná to bude vypadat, že se budu chovat někdy nevychovaně, protože se budu ptát i na ryze osobní věci. Myslím si, že zrovna tyto dámy, ani jedna z nich, která přijde, protože přijde jak Nina, tak Jana, tak nemají s vaším mužem žádného potomka. A uvidíme teď, jakou přijde Jana. Jano, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Tak vás představovat nemusím, jste se tváří ano, tvář už viděli. A já jsem to říkal, zopakuju to, že možná některé otázky budou takové nevychované, ale vy jste říkala, že se cítíte být stejně vdovou jako Ludmila. Je to tak. My jsme byli společně s Ludmilým manželem, s Bedřichem, společně jsme spolu trávili jednou týdně, řekněme, a ten čas byl hodně dlouhý, trvalo to asi 10 let, kdy jsme spolu takhle jezdívali na výlety, občas jsme si zašli třeba na nějaký wellness. Trávili jsme i když paní Ludmila třeba nebyla doma u nich na baráčku, ve vířivce, v bazénu, v sauně. A je to smutné, že se něco takového stalo a měla jsem ho moc ráda. Myslím si, že i Bedřich měl rád mě. Přece jenom jsme spolu byli 10 let. Se cítíte být vdovou? Proč vdovou? Protože myslím, že mě měl velmi rád, tak jako já jeho. Vy jste se bavili nějak o budoucnosti? Víte, já moc nerozumím právě tomu, milenecký vztah, a budu tomu teďka říkat milenecký vztah s bývalým manželem paní Ludmily, byť je to teďka v této situaci velice netaktní o tom mluvit, tak je prostě milenecký vztah. A to slovo vdova, to je, kdybyste byla jeho bývalá žena, kdybyste byla jeho současná žena a Ludmila byla bývalá žena, možná bych ten titul chápal, ale tomu to zatím moc nerozumím. A nerozumím vůbec tomu, proč jste u paní Ludmily zazvonila. Co jste chtěla? Nebo s čím jste přišla? Když nám společně s Bedřichem bylo tak hezky společně, říkala jsem si, že... Nebo říkala jsem si, Bedřich mi slíbil, že kdyby náhodou se cokoliv stalo, tak můžu k němu chodit na bazén. Ale můžete přece myslet vážně. On sliboval prostě každému cokoliv, že jo? Mně prostě taky. Chtěl udělat každému radost, jako to by mohlo říct pomalu celé město, že k nám přijde do bazénu nebo já nevím kam. My jsme měli pořád nějaké návštěvy, pořád prostě někomu něco sliboval nebo... se snažil prezentama prostě udělat radost. Jo, prostě ta dobrosrdečnost byla až nadměrná. To je v pořádku, ke mně byl taky dobrosrdečný a slíbil mi, že něco takového potom v budoucnu můžu i mít. Stejně jako mi slíbil, že třeba máte spoustu aut, tak jedno auto bych mohla mít no, i spoustu. Já. Co to je spoustu, že jo? Jako... Spoustu? Tak nevím, kolik máte aut. Tak já vím o třech, teda jako, co jste říkala. Jedno je vaše, jedno bylo manžela, jedno bylo takový rodinný, když jste někam no ne, jezdíva. Tak jako, že jo, když se třeba něco stavilo nebo tak, tak prostě jsme potřebovali nějaký, jak bych řekla, takový jako... Dodávku. Režijního provozní nebo něco v tom duchu, ale jako, že bychom měli teda nějakou auta na rozdávání, to teda opravdu o tom nic nevím. Tak...
tak to mě bylo řečeno, že teda máte ještě nějaké nové auto, které teda bych tak mohla dostat to já. To opravdu nevím, to jedině... Nevím, opravdu nevím, o čem je řeč. No. Víte, já teďka budu netaktní k vám, ale to může říct každý, že Petřich říkal. Tak, já, když bych to teďka otočil, tak budu paní Ludmile tvrdit, že jsme byli s Bedřichem výborní kamarádi a že Bedřich řekl teda, že kdyby se s ním náhodou něco stalo, tak protože mám vnoučata a mám děti, tak vy už jste nejezdívali k vám na chalupu, takže byste mi tu chalupu měla předat. Tak, přesně tak. Když bych to řekla opravdu bošklivě, tak je to jako, když se slétají supy úplně, jako... Nechutný je to. Já jsem si to samozřejmě vymyslela, teď já po vás vlastně nic nechci. Ale ten příklad byl jako naprosto přiměřený. Jasně, ale prostě takhle to je, jenom chci říct, vy jste přinesla nějaký vytisklý SMSky z mobilu nebo něco takového? Ano, nejdřív jsem přišla za paní Ludmilou. Ale tam nic není, tam jako jenom to, co jste hodila Ludmila tam potom na práh jako u domu a když si to člověk přečte, tam není nic konkrétního. Tam je jenom to, že kdyby se s ním něco stalo, tak určitě se o vás někdo postará, určitě vám někdo pomůže a že je spousta věcí, které už nebude užívat a když se dohodnete, tak prostě byste je mohla třeba... Ale já se prostě nechci dohadovat s nikým dalším. Proč bych se dohadovala? Já když jsem se s Bedřichem bavila, tak mi povídal o tom autě, povídal mi o té sauně, povídal mi o tom bazéně. A vy si, promiňte, ale vy si dokážete jenom představit, že zazvoníte teda u Ludmily, ona vám otevře dveře a vy půjdete k ním do domu, půjdete do sauny, půjdete k ním do bazénu. A to je právě jeden z těch důvodů, proč já mám zdravotní problémy, si teda osobně myslím. Jo, protože od té doby, co jsem tohleto, bych řekla, zrušila, chtěla jsem po Bedřichovi, aby právě nevodil cizí ženy k nám do bazénu, tak prostě se mi zlepšilo. A do té doby, kdy to bylo 10 let, paní Ludmilo? Já nechci říct, že jste to byla přímo třeba vy, ale rozhodně prostě není dobrý dělat ze soukromého bazénu veřejný. S tím souhlasím. Souhlasím. Celkově je to zvláštní, ale já pořád, víte, se chci dostat k tomu nároku. Vy jste se vůbec nebránila tomu, že sem přijdete. Vy jste říkala, jo, konečně se to vyřeší a dostanu ty věci, na který mám nárok. Já pořád nerozumím tomu slovíčku nárok, protože možná jste si to při hezkých večerech s Bedřichem říkali, možná on něco z té podstaty své povahy chtěl udělat velikářský, chtěl zapůsobit, ale nezlobte se, my když jsme dávali i ty SMSky našemu právníkovi, tak ten se jenom pousmál. Tak bohužel to k smíchu není. No. Možná to byl váš právník nebo právník paní Ludmily. Já když jsem se bavila se svým právníkem, tak ten říkal, že by šlo něco z těchto vytisknutých dat určitě dohledat. Jako, že máte nárok na dědictví. Ano. Jako vdova. Jako vdova se cítím. Já jsem teda aspoň si myslela, že pokud si má brát nějaký doklad jako právní doklad, že by tam měly být minimálně podepsaný dva svědci. Jak může z nějaký SMSky nebo usoudit, aspoň, nebo to se o tom mohli bavit maximálně, ale rozhodně to není žádný doklad přece. No. Půjdeme kousíček dál, protože vy to nevíte, Ludmila to ví, ale existuje další žena, která sem přijde z pochopitelných důvodů. Já vidím, že teďka na mě kulíte oči, ale tak jako tady sedí Jana, tak tady bude sedět za chvíli Nina vedle vás. A Nina je opět dáma, která se cítí býti vdovou. Já už začnu tady na to slovo být tak nějak jako vysazený, nevím proč. Protože víte, co je zajímavé, že jediná vy jste nepoužila slovo vdova, když jsme si psali a když jsme si volali. Vy jste, protože já jsem vdova. Já vím, ale vůbec jste to neříkala, nepsala nic a máte na to vlastně ten nárok. Nino, prosím. Přátelé, stále sledujete dnešní, jak to dopadlo, tak s námi zůstaňte až do konce, protože to bude zvláštní rozuzlení. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer.
100%. Paní Ludmilu znáte, to je Jana. My jsme vás to úmyslně nechali poslouchat, abyste byla v obraze, když sem přijdete. Vidím, že jste smutná z toho všeho trošku. No tak já teďka vlastně mám nějaký vlastně problémy, tak vlastně teď, jak Bedřich zemřel, tak já vlastně nemám kde bydlet, protože on mi celou tu dobu, co jsme se znali, tak mi přispíval na nájem, takže já teďka mám trošku takový existenční problém. Jsem z toho trošku nervózní. A proto jste byla u paní Ludmily, abyste si vydobila přání Bedřicha? No, Bedřich mi říkal, že kdyby se cokoliv stalo, že mají velký dům a že bych mohla případně bydlet u nich tam v prvním patře. No a teď se jenom poslouchejte, co říkáte. Umíte si představit, že se sama nastěhujete vy, že přijde za chvilku nějaká další a řekne, že by chtěla taky se tam nastěhovat, uděláme z toho činžák, nebo jako jak si to představujete? No ale já nemám kde bydlet, chápete to? No, tak se to zkuste představit, to, že nemáte kam jít, že nemáte peníze na bydlení, tak a ty co byste to věděla, dělala? Že má svoji vlastní rodinu, proč jste se zajímala teda o mýho manžela, to jste se nemohla najít někoho, kdo vás teda zajistí? Jak jste si mohla myslet, že vás zajistí můj muž? No tak my jsme se znali 7 let, tak promiňte, ale to jako to není krátká doba. Já jsem s ním žila 22 let a za tu dobu prostě měl tolik známostí, že kdyby každá řekla, že u nás bude bydlet, tak z toho udělám hotel. Hotel, no. Každá prostě to je šílený. Pokud. To je šílený. Nino, já nechci být nezdvořilý, ale to, že má někdo s někým milenecký poměr, ještě nezavdává příčinu k tomu, že po něm bude dědit. To vám říkám naprosto otevřeně. A jestliže Jana mávala nějakýma vytištěnýma zprávama, tak vy nemáte vůbec žádný papír, vy nemáte vůbec nic k tomu, že by se někde nárokovalo to, že by vám Bedřich nechával nějakou pozůstalost a je to jenom z vašeho úhlu pohledu, kdy vám s prominutím teče do bot a chápu, že jestliže vám platil byt, tak... Tak já jsem si jako chodila přivydělávat, to já jsem nebyla doma. Já jsem chodila prodávat, ale tak jako prodavačka já nemám takový plat, abych si mohla... Myslíte to při prodávání oblečení, to, co děláte? Mm-hmm. Ale to nechodíte prodávat ani do prodejny nic, to je jenom tak jako, že zrovna když vám někdo něco přinese, tak vy se snažíte to zase prodat dál. To není... No to tím se nedá jako uživit. No nedá, právě... ale jít do práce, jako jste mladá, pohledná. Jako to vás nenapadlo nikdy jít do práce? Teď vy jste předtím, než jste se s Bedřichem poznala, tak jste říkala, že jste pracovala. No, my jsme spolu trávili spousta času, takže když jsem nebyla v práci, tak jsem byla vlastně s Bedřichem, tak já nevím, co bych teďka měla jako dělat. Co to je spousta času? Protože jestli to tak vezmu, tak s Janou se vydávali jednou týdně, jste říkala? Se mnou jednou týdně, s paní Ludmilou. Ani no mě tvrdil, že je na služební cestě, anebo že jede s kamarádama někam. A tak tam u mě bylo dost často, protože my jsme využívali ten byt, jako on tam vlastně měl domov. Domov? No, u vás? Vlastně. A kde? No v tom bytě, který platil. Vy jste říkala, že nemáte kde bydlet. Ale tak on mi pronajal byt a platil mi nájem. A tam my jsme spolu trávili čas. Bože. Ach jo. No takže to končí, že jo, pochopitelně, s tím počítáte. Mně Bedřich říkal, že těch peněz je opravdu jako těch aut spousta. Myslím si, že určitě budete mít co dělit. Ach jo. Už jsme zase u aut. U aut, u peněz. Dámy, šlo vám o Bedřicha nebo o jeho majetek, o peníze? Já nevím, můžu si vzít slovo, teda mě šlo rozhodně o Bedřicha, tak když já jsem mu udělala druhý domov, tak... Jinými slovy, on vám udělal domov, abyste vůbec mohla kde bydlet. A já jsem se tam o něj starala, já jsem vařila, já jsem dělala,
Já jsem tam dělala hezký prostředí, aby tebe mu tam bylo dobře. Já, Nino, nechci být opět, říkám slovo nezdvořilý, ale to můžete říkat vy, ale já kdybych vzal v potaz, a teď se Ludmilo omlouvám, ten seznam 21 žen, tak kdyby u vás byl tak často, tak by žádný seznam nevznikl a budu se ptát znovu a zase nezdvořile, jestliže paní Ludmila říká, že ví minimálně o 5 dětech, tak tady mám 2 dámy, která ani jedna s ním žádné dítě nemá. To znamená, že musel stíhat ještě nějaké jiné domácnosti, takže si myslím, že u vás v tom hnízdečku zase až tak často, jak vy se nám snažíte říct, nebyl. Tak samozřejmě, že hodně pracoval, protože jinak by... A nebo jezdil na služební cesty. No tak měl hodně práce, to já takže jsem vždycky chápala. Takže jinými slovy, u vás to... nebyl každý den, takže to starání se nakonec vypadá tak, že když to všechno vydělíme ten čas, tak to vyjde jednou týdně možná sotva, že jo? Já si myslím, že matematika není úplně moje slabá stránka. Že si dokážu spočítat, co znamená 5 dětí a seznam 21 žen a jedna manželka, která určitě by netrpěla manželovi, byť ví o jeho avantýrách, že by se u ní za 7 dní nikdy neotočil. A teď my jsme spolu jezdili i na dovolený a normálně jsme spolu bydleli. To, že se prostě třeba vrátil později z domu, přece ještě neznamená, že má domov někde jinde. Jistě, já to chápu. Já vím, co mi chcete říct. Já se snažím jenom naznačit, že nemám rád, když mi někdo podsouvá jeho představu, která je zveličená o něco, co vlastně ve finále vůbec neexistuje. Řekl bych, že svět se zbláznil. Já nemám slov vůbec. Já už jsem z toho úplně... vyšťavená totálně, jako to je neuvěřitelný prostě. Já třeba musím říct, že mě žádné dárky nikdy mě neuplácel, my jsme spolu jezdívali pryč a nikdy nebyly žádné dárky nebo ale něco, teď kvůli chcete čemu auto. Bych chtěla. Teď chcete chodit do jejich domů, do wellness, do sauny, do bazénu. Ano, ale odpovídám na vaši otázku, jestli jsem měla ráda jeho nebo peníze, měla jsem ráda jeho, ty peníze teďka. Ale my jsme to spolu vybudovali z nuly, z ničeho. My jsme byli spolužáci, jsme neměli vůbec nic. A vy to teďka chcete využívat? Jako z jakým právem? Jenom protože jste se s ním zapomněli s proměnutím? Nebo on jak s váma? Můžete říct, to je takový slovo zapomněli? No jistě, že to snad to nemyslíte říkám... vážně zase vy teďka. No to myslím smrtelně vážně, protože jestliže tady měl nějakých 21 milenek, no tak mi neříkejte, že se všema byl jeden den v týdnu, to ani ten týden nemá tolik dní. To znamená, že museli je teda prostřídávat i jinak. Tak to se mnou bylo asi nejčastěji. No, zapomněli. Víte, ale pořád jste byli milenky a já to teďka řeknu tvrdě, ať je to jedna milenka nebo 21 milenek, je mi to vcelku jedno. Pořád je to v uvozovkách jenom milenka, která není vdovou. Přesně. Ale tak. Já ho milovala. Ale neznamená to, že jste vdovou. Prostě si uzamčete do svých myšlenek, vzpomínek a svého srdce to, co jste s ním prožila hezkýho. Já kdybych ho nemilovala, tak už bych s ním třeba dávno nebyla, že jo? A taky by neměl to zázemí. A nemohl by si dovolit vás vydržovat. No. Kdybych ho nemilovala, taky s ním netrávím tolik času. Tolik času jednou týdně? Jednou týdně. Dobře, tak pravidelně. Tak ale já vím, dobu. Ale to není tolik času přece. To je prostě jenom takový vztah jako... No, nechci to říct ošklivě. Nicméně... Mám pro vás ještě jedno překvapení, možná pro všechny. Překvapení, se kterým vás vlastně svým způsobem ani nepřekvapím, ale když jsme byli u vás, respektive kolegové, když byli u vás, tak si všimla jedna dáma auta. Další milenka. Neblázněte. No já už nic nepřekvapím. Vlastně ano. Mě už asi. Ale víte, Ludmilko, je v tom jeden velký zásadní rozdíl. Toto je žena, která vůbec nevěděla o tom, že váš manžel zemřel. Ona s ním zase nebyla až tak často v kontaktu. Tak dokonce jí nejde vůbec o žádné peníze, auta, bazény, nic takového. A přihlásila se víceméně sama a možná proto, aby vás poznala. Nevím. Ale... Já se přiznám, že já už nemám opravdu touhu nikoho poznávat. Já tomu rozumím. Těch to dám. Na druhé straně si myslím, že je dobře, že tady Alena je. Aleno, prosím.
Dobrý večer. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Co vás to napadlo, když jste viděla auto naší televize, že přijdete a přijdete za mými kolegy a řeknete jim všechny ty věci, které... Protože jsem měla takový blbý tušení. Tak byste věděla, u jakého domu stojíme? Byste věděla, že v tom domě taky bydlí... Taky jsem si před očima předehrála náš poslední telefonát s Bedřichem. Potom dlouhou odmlku. Nevěděla jsem, co s ním je, co se děje a tohle. No a pak už... On se vám po tom telefonátu neozval. Už jsem s ním nemluvila. No takže to bylo... To byl ten důvod. No nemůžete mě vinit z toho, že by můj telefonát Bedřicha zabil. To rozhodně ne. No, ale on měl prostě nějaký telefonát, po kterém úplně zrodnul jako rak. To já nemůžu vědět, ale já jsem s ním měla pro nás šťastný telefonát. Já jsem mu chtěla oznámit, že teď to teda bylo asi hrozný, ale že s Bedřichem čekáme miminko. Pane bože. Nyní jsem v pátém měsíci a vlastně, když jsem se mu to volala, tak vlastně to ve druhém měsíci jsme byli. Tak nakonec asi budu schánět bydlení a to tak vypadá. No, se přihlásí všichni potomci. Ludmilko, chci akorát říct jednu věc, že vlastně Alena nic nechce. Nic nechce. To hodně hezký. Vy jste to řekla hrozně hezky. Pro vás je to nejdůležitější, že budete mít... Místo Bedřicha budou mít aspoň miminko. Za něj. Pardon, že vás přerušu, ale já když jsem jakoby poslouchala tady ten příběh teda těchto dvou žen, teda, který udivuje mě to teda absolutně, že se neštítějí toho, jakoby se chodit hlásit o nějaký jako Bedřichovo jako majetek nebo vůbec spát se k ním domů. Vůbec obdivuju paní Ludmilu, že tohle to tady ustála vůbec jakoby to řešit. Já bych to prostě asi neřešila, protože to je prostě hrozný, že se jít spou jakoby to. Ale my jsme, jde jim asi o peníze rozhodně, si myslím. Ale my jsme měli vztah takový spíš jakoby kamarádský, takový podle mě, že jsme se jakoby jenom doplňovali. On si chodil spíš ke mně jakoby vyčistit hlavu a tohle to a prostě rozuměli jsme si. Nebylo to o tom, že dokazování večeří, dokazování, já nevím, tamhle velhlasy nebo něco vůbec. O tom to vůbec žádný nebylo. Drahý dárky, ne, on takový. Třeba byl vyčerpaný, tak přišel ke mně, že si prostě odpočine. Přinesl mi i třeba kytku, jo, protože on chtěl, ale u nás to byl prostě úplně jiný vztah než nějaký majetek, auta nebo něco prostě. Jsme byli spíš takový jakoby přátelé, no věč. A vy jste říkala, že jste věděla o tom, že ženy jsou jeho hobby a že kolikrát před těma ženama právě utíkal k vám, že jste byla jediná, která nic nechce. Byl zničený a asi to on potřeboval slyšet asi. Takový to, že na něj nebude někdo valit zaplat nájem, nakoupit tohle dáreček, tam pojedeme to, ne vůbec. My jsme se o takovýhle věci vůbec nebavili. Já jsem jakoby po něm nic nechtěla. A nechce. Ani nechci, no. A pak se stalo tohle. Si chodil ke mně odpočinout, až u mě zapomněl to nejcennější, co je. To jste řekla elegantně. Vy se cítíte být vdovou? Ne, vůbec. Mě spíš opustil prostě můj hodně blízký člověk, můj hodně dobrý kamarád a přítel a někdo prostě, koho jsem měla už jako součást života, nebo jakoby, koho jsem si hrozně rychle zamilovala. Ale taky samozřejmě někdo, kdo jsem věděla, že má svoji rodinu, že má svoje zázemí, že se vrací k té ženě domů, že jo? Samozřejmě, jsem všechno věděla. Jste říkala, že svoji ženu miluje, že vám to říkal několikrát, no. Že... Nikdy... On věděl, kde je doma. A tamhle ty paní slečny, to byly takový podle mě odreagování, nebo já nevím, mužský ego si potřeboval asi dokázat. Ale tu Ludmilu věděl, že jí má prostě doma, je s tou prostě baráček, tohle a tohle. Ale jakože někomu naslibuju teda saunu a bazén, já si teda proto přijdu, to je teda hrozný. No, já abych to nějak posunul, dámy, proč tady máme zrovna vás dvě. Nechci se vás ani dotknout, ani vás urazit, ale Jano, my nenecháváme věci úplně tak náhodě, a když člověk řekne, jednou týdně jsme se vydávali, jezdívali jsme spolu někam a podobně, tak mě by zajímalo, jak byste to všechno opravdu stíhala prakticky, protože Bedřich je po smrti 3 měsíce a těch mužů, kteří k vám domů chodí, tak je docela dost. Jak to myslíte? No, že máte asi dost přátel na to, že přijímáte docela dost návštěv.
A Bedřich asi nebyl jediný, protože neumím si představit ženu, a to se čistě ptám, která bude mít 10 let jednoho milence a bude jí stačit, že jednou týdně se u ní večer zastaví po práci. Tomu nerozumím. Neznám takovou ženu, která by to... Podle mě Bedřich i takhle bral tady ty ostatní paní. Hmm. On je bral, že jsou prostě jenom jakoby využít a nepoutat se s nima, jakoby. Že je měl jako lehký děvčita. Tak já jsem určitě... Využít určitě ne, to se musím bránit. Ne vás, paní Ludmila, ne vůbec ne, vás. Ale tady ty ostatní milenky, pro ně byly pouze sexuální potřeby a ne vůbec nějaký lásky a prosím, miláčci a velnesy. On byl opravdu prostě dobrosrdečný, on byl jako jí, říkám, přerostlý dítě, který jako neuměl říct ne. Ale chodil tam hlavně ukájet potřeby a ne jim slibovat bazény a baráky. Tak, ale myslím, to není pravda. My potřebu zase tak... My jsme neustále neukájili potřeby. No tak jednou týdně to teda asi jste nebyla moc šťastná. A určitě bych neřekla, že ke mně chodí někdo. A vy jste nechtěli ani jedna víc od Bedřicha? Vy jste nechtěli, aby se rozvedl? Vy jste nechtěli s ním mít děti? Vy jste nechtěli ten váš milenecký vztah, teda, který trval 10 let a 7 let? Vy jste ho nechtěli posunout dál? A tak já jsem na Bedřicha nechtěla tlačit. Já jsem chtěla, aby to rozhodnutí přišlo z jeho... A vy jste nechtěla někdy děti? Teď každá žena říká, že utíkají biologické hodiny a... Tak chtěla. Ale jak říkám, nechtěla jsem na něj vyvíjet nátlak, protože to... Protože byste o něj přišla a přestala by platit nájem. No, já jsem chtěla, aby to bylo naše společné rozhodnutí, že se rozhodne mít se mnou rodinu. Takže nemohli ani myslet, že by paní Ludmilu opustil. A malovat si s ním společný život, to je... Ludmilko, pro vás jenom taková ta drobná zpráva, kterou jsem říkal na samém začátku, že jsme se radili i s našimi právníky. Ta cesta je vlastně přímočará a jednoduchá, protože vy jste manželkou. No. Vy jste vdovou a je pravda, že jediný, kdo může nějakým způsobem nárokovat dědictví, jsou případně děti, pokud se prokáže, že jsou to děti vašeho muže. Přesně tak. A ten zbytek, a teď se omlouvám dámy všem třem, se mohou ho nosit pouze titulem milenka. Nic míň, nic víc. Já bych jenom chtěla k paní Ludmile, jestli ještě můžu, že v životě samozřejmě moje dítě nebudu vám spát nebo něco, nebudu v životě chtít něco nárokovat, ale jediné, co bych teda chtěla, aby nesla Bedřichovo jméno a Bedřich byl jako otec. Já proti tomu nic nemám, protože říkám, my jsme děti neměli a já budu jedině ráda, pokud třeba... Ale v životě po vás nebudu chtít vůbec nic. Jako, co třeba i podporovat, ale jako, aby mě do toho někdo tlačil násilím nebo mě ještě vyhrožoval nebo ne, prostě mě nějakým způsobem obtěžoval to jako... Já nechci mít místo Bedřicha nějaký majetek nebo něco, já mám místo Bedřicha, budu mít miminko a to. Jsem myslím, že je to nejkrásnější. Tak to je velmi chytré, ale... porodit Bedřichovi dítě. Ale to jste mohli všechny. Když už jsme u toho. Jste mohli všechny. Teďka zakončím opravdu nevychovaně, ale na druhé straně si myslím, že hezky a poeticky. Každý z nás má kolem sebe tolik lidí a nosí si svá tajemství a vy jste si odžili s jedním zřejmě velice hodným mužem kus svého života. Mně nepřísluší soudit, jak velký byl ten kus toho života, jak opravdové to bylo z obou stran a co všechno je na tom, co říkáte paní Ludmile, pravda. Důležitý ale pro mě je to, že si to teďka musíte uložit jenom do svých vzpomínek a uzamknout, protože jsou to věci, které vám nikdo nevezme a pokud jsou pravdivé, tak vám zůstanou. Ale vzpomínky, to je v tuto chvíli to jediné, na co máte nárok. Bohužel.
finále dnešního, jak to dopadlo a téma, které jsme vlastně probírali v nebezpečných stazích. Kdybych to tak nějak jakože zaobalil, téma čtyř vdov. Já vím, že to je teďka taková nadsázka, vy jste s tím smířená, protože vy jste tady s tím názvem přišla vlastně po skončení nebezpečných stavů, že to tak vypadalo. Ludmilko, já jsem rád, že jste přišla a když přenesu ten čas od doby, kdy jsme byli všichni ve studiu do současnosti, tak mám pocit, že se vám ulevilo. No, to určitě. A díky vám teda se to dořešilo, bych řekla, trošičku rychlejším spádem, než by to bylo zřejmě za normálních okolností. A možná ale taky jinak, než jste předpokládala. A asi taky i trošku jinak, než jsem předpokládala. Naštěstí ty dvě dámy, když zřejmě to i schlédly, tak se přestaly pak tak intenzivně zajímat. Hmm. Takže svým způsobem odpadly sami už potom konečně. Zaplať pán Bůh, že jsme k něčemu dobrému přispěli. Protože zřejmě jim to teda i vysvětlili, předpokládám, ty advokáti, že teda jsou bez šance, že to prostě byl nesmysl. V uvozovkách byly to jen milenky. No, tak ano, ale jak jste viděl sám v tom studiu, tak nějakým to nedocházelo, takže to bylo opravdu trošku dramatický. I když to tak třeba pro někoho, kdo to nezažil, nemuselo připadat, ale bylo to opravdu hodně, hodně na nervy. Věřím vám to. Neumím si to představit, ale věřím vám to. Nicméně, co mě zajímá a to je věc vlastně, kterou, když jsme spolu telefonovali, abyste sem přišla, jste říkala, že se budu divit. To je téma Aleny. Aleny, která vlastně přišla do studia, byla to náhoda, já jsem to tam vysvětloval, že viděla naše auto před domem, sama se přihlásila, bohužel sama od nás zjistila teprve tu informaci o vašem manželovi, že je po smrti. Tak Alena už porodila, že jo? Alena porodila a přestože teda jako já s ní vlastně nemám vůbec nic společného, tak ale jsem už ve věku, že jo, babičky, takže už jako na mě jdou takový ty babičkovský, že nahlížím do kočárků a tak. A tady mám teda konečně, abych tak řekla, otisk svého manžela, takže jsem jí prostě nabídla, že pokud bude chtít, tak kdykoliv s tím dítětem může přijít a když by měla teda nějaké problémy, ať už finanční nebo s bydlením, takže se jí pokusím víc vstříc. Až takhle? Až takhle, no. Jakože byste si ji pustila do domu? No, tak místa je tam dost, kdyby došlo na nejhorší, tak není to vyloučeno, ale jako to její dítě teda stoprocentně, to je prostě čistá kopie. Přes kopírák, to je Xerox normální, takže jako to je hezký. Povedl se prostě krásný chlapeček, přesně. To je hezký. Takže ho prostě, protože ho znám vlastně od malička, takže ho tam vidím. Tak ho hýčkáte prostě. Vysloveně jsem teďka vysloveně taková ta rozmazlující babička, nebo pseudobabička, nebo já nevím, ale pro něj jsem babička. Já si myslím, že bych to nechal u babičky, protože ono není důležitý, jak se to dítě v té rodině ocitne, kterýma kličkama. Kdyby váš muž byl naživu, tak by byl prostě táta. Byl by určitě nadšený, takže protože co jsem se dozvěděla, tak ti předcházející děti tam byly snad samý děvčata, takže jako ten by byl ze syna stoprocentně úplně hotový. Většina chlapů to tak má. Ano, to tak je. Ano. Takže mám to chápat tak, že vlastně s Alenou jste v kontaktu a jakože se přátelíte? Nebo je... No nevím, jestli se úplně přátelíme, ale jako tak, že jo, já s ní žádný problémy jsem neměla, ani teda nemám a už v tom studiu jsem jí vlastně nabídla, že v případě teda, že se jí nějak nebude úplně dařit, takže jsem ochotná prostě teda jí nabídnout pomoc. Tak. Ona tam říkala, jestli se nepletu, že vlastně dítě, až se narodí, to říkala, že ho přihlásí k dědickému řízení, ale ona sama, že nic nechce, že vlastně opravdu Bedřicha milovala, když to řeknu doslova do písmene. Tak ona je takovej, bych řekla, skautský typ, že prostě skutečně není na to, aby se nějak vyšperkovala nebo prostě hleděla na ten svůj jako image, nebo jak bych to nazvala. Že by šla po penězích. Že by šla vysloveně po penězích. Já si myslím, že jako by byla opravdu, kdybych nebyla já, takže by byla asi opravdu ideální partnerkou v tomhle případě. To jako... Takže dobrý člověk. No, tak... Já vím, že se ani já rozumím, je to pořád milenka vašeho muže, tak. Ale bo byla to milenka vašeho muže, navíc ní má dítě, ale je obdivuhodný, že prostě jste to přijala tak, jak jste to přijala. Na jedné straně je pravda, že jste se dvou zbavila,
Jednu jste teda získala i s dítětem, což je takový bonus. A já si vás ale vážím za to, že jste sem vůbec přišla, že o tom dokážete mluvit, že jste za vším udělala tu pomyslnou čáru a že to zkrátka všechno je na dobré cestě. Tak jako rozumíte, zase sice jsem už ve věku babičky, ale zase nejsem až tak stará, abych prostě truchlila a chodila opakávat prostě na náhrobky. To jako bohužel, nebo boudík není můj styl. Mně opravdu stačí, když si tam udělám pár fotek prostě toho manžela, takže vzpomínka tam je. Všechny svátky zesnulých pochopitelně, má tam svíčičky, má tam prostě nějaký pozdravy a podobný, ale nežiju v minulosti. Já prostě jako musím taky koukat trošku na sebe, abych se z toho nezbláznila, že jo? Abych prostě nějakým způsobem fungovala. To znamená, že já jsem se i vrhla jako na takové aktivity, které jsem předtím vůbec jako neakceptovala, ale prostě snažím se prostě i jako pomáhat nějakým jiným dalším lidem a není to jenom o Aleně. No. To je dobře. Děkuju a držím palce. To byla Ludmila. Byl to hezký příběh s hezkým koncem. Respektive ten příběh tak moc hezký nebyl, ale konec byl výborný. Přátelé, mějte se krásně.